Jak dělá oslík? Jak dělá kravička? Jak dělá pejsek? Jak dělá sova? Jak dělá motorka? Jak dělá koníček? A kdo jsem já? Má. Má? Má. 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 A kde je táta? Je táta papa? Táta šel papa, že? Papa. Jak se máš, Lukášku? Jak se máš? Tak, všelia? A kolik máš roku? Jeden, zatím jenom jeden. A jak jsi veliký, ukaž mi. Ty už jsi tak veliký? Wow. Udělej. Tata. To vám udělal tata, že? Tady tu lavičku. Tata. A jak máš ratatínka? Ukaž, jak máš ratatínka. A dáváš tatínkovi pusu někdy? Jak mu dáváš pusu? Ukaž. Tak, že?